Milí manželé, drazí přátelé, kteří žijete v rodině, rád bych vás pozval k další části naší přípravy a prožívání roku rodiny. Dnešní téma je téma lásky a plodnosti v rodině. Jednak chce povzbudit přijímání každého dítěte v každé situaci a v každém případě. A také poukazuje na to, čím rodina je pro druhé. Je tam krásný citát z Amoris Laetitia o tom, že křesťanští manželé zkrášlují veřejný prostor barvami bratrství a vnímavosti. A jak je to myšleno? Tím, že i širší rodina patří ke každému manželství. Pozbuzuje k tomu, aby každá rodina viděla kolem sebe ty, kteří jsou osamocení, rozvedení, kteří jsou v roli vdov nebo vdovců, kteří jsou něčím omezení. A poslední téma, které se dotýká velmi i naší doby, je téma neplodných manželství. Je tam příklad Enrika a Francesky z Itálie, kteří dlouhé roky nemohli mít děti a popisují tam, jak právě církev a společenství v církvi byly pro ně oporou. A když dali své ano adopci, potom přišli i jejich vlastní děti, dokonce 6 dětí. Papež František říká a povzbuzuje, aby každé dítě bylo do rodiny vítáno. A tak moc bych vám přál, aby i toto video pomohlo vám, kteří máte rodinu, vám, kteří na rodinu čekáte, i vám, kteří prožíváte své manželství bez dětí. Ať se tak stane.